Jo, takže čau lidi, asi dáme nový videa a dneska tady máme nový video z GTA 5. Jsem chtěl říct GTA Online, ale ne, máme tady další video z GTA 5. Single playeru. A v tomhle videu, v tomhle díle, si se koukneme na další mise, jak jinak. A máme tady misi Franklin, u Franklina doma. A máme tady i misi u Simona. Simeona, sorry. A nemám absolutně, kterou mám dát jako první, abych dal upřímně. Nebo viděli, co já dám Simeona a pak dáme tady Strangers and Freaks, až to je taky trochu jiný, ale... Nebo ať to je jiný, ať to není stejný jako to video, tak... Ten úplně první díl a já jsem se spawnul takhle tady za Frankyho a uvidíme, co pro nás Simeon, bude mít dneska. Já tohle video natáčím asi tak 4 hodiny po tom, co jsem dotočil ten druhý díl. Myslím, že to byl druhý díl. Jo, byl to druhý díl. Takže dneska děláme díl třetí, ve kterém bychom možná mohli potkat, bychom konečně mohli hrát i za nějakou naši druhou postavu. Ale to vám, to vás nechám potom prožít, protože... tady ty videa jsou určený hlavně pro ty, co se buď to potřebují zrekapitulovat, nejme tomu, příběh GTA 5, ty vole, GTA 5, anebo pro ty, co GTA 5 jako příběh nikdy nehráli, takže vám to vlastně nebudu pokoušet nějak extra spoilerovat, ale tak znáte mě. Jsme tady, jsme u Simeona. So what you got for James DeSanta? Some kid. He is already late at his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh? Just go and get it. The house is on Hampstead, off Eclipse. It's an SUV, huh? Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh? Gotcha. Don't worry about it. It's so good to see you, my boy. Tak, máme jet do Rockford Hills a máme jet do jednoho baráku. Na které máme ukrást auto, ok? Auto, žádnou motorku jako minula, takže... Kemente. Oh shit. Ale já jsem ji neukradl, jsem ukradl Lamar, ty vole. Pokud nevíte, o čem mluvil, tak mluvil o tom, že Franklin údajně ukradl tu motorku z minula. Jak jsme ji vlastně měli ukrást a odvízt jí právě k tomu Simeonovi, tak ale Lamar si nechal a hodil to na Franklina, takže... Tak, a my už jsme tady. Tak. Stealth mode máme zapnout. Zkouknu, jak to jde vidět. O, oh, to vidět dobře.
Tak a máme dát tohle a Bčko. OK, nice. To docela chce. Já se nechám ten stealth mode. Ježmáně, já vím, že když jsem sledoval Zeryho, nebo tak celkově, když jsem hrál i poprvý GTAčku, tak jsem absolutně nevěděl o čem, nebo ne o čem tam se je, to jsem věděl samozřejmě, ale nevěděl jsem, kudy se mám dostat do toho baráku, protože jsem to tady zkoušel tady s těma dveřma, pak tady s těma dveřma a absolutně jsem si nevšimnul tady toho auta, na který máme vylíz, takže máte vylíz tady na to auto, jo, když tak. Takže na něj vylezem. Kurník, nikdy jsem nechtěl takhle. Dobrý. Zase. A teď do baráku vstupuje samotný Franklin. Dobré. Bez toho aniž bychom k tomu dali nějaký povel. Tak. Tady byl Jimmy, ten z první mise. Ten kluk, který si chtěl koupit to Hamra, nebo co to bylo. A on... A... A vlastně... Lamar mu řekl... Lamar řekl tomu, typu... Lamar řekl... Simeonovi, ať mu dělá spíš nějakýho hybrida, že by se k němu hodil spíš nějaký hybrid. Takže páně, támhle už vidíme Amandu, což je Michaelovo žena. Michaelovo manželka a támhle je jistý tenisový kouč, který bude... Ale který bude až... relevantní až později. Tak. Jsou otevřený dveře. A tam je nějaká deka, ale... Žmáně, to je jedno. Berem to auto. A vezmu to k Simeonovi. Tak. A to je vlastně ten žlutý hammer, o kterém jsem mluvil. Což to je hammer. To je prostě to žlutý SUVčko, který se koupil vlastně Jimmy. Tak. A... Wow. That's a 9mm semi-automatic pushed against your skull. A tamhle je už... Tady už můžete vidět Michaela. A on byl schovaný vlastně v té dece, kterou jsem komentoval. Ale je zajímavý, že já nevím, jestli on věděl, že se prostě přijde někdo pro to auto, ale nevím, to je trochu taková blbost, ale jsme tady. Myself. Man, you can't be for real. I look like a fucking joke to you. Man, fuck my life, man. Fuck my life, asi tak nějak. Tak. Jenom to pořádně rozjet a máme to dvě... A máme si narvat vlastně do toho okna. Od toho sklad, který je tady. Tak jedem. Franklin teď mizí a my teď hrajeme za Michaela. Tak pojď.
Possible. You think you can take me for a ride? I'm within the lines of the law. To bylo rychlý. You recognize this car? Does it look like it's worth $5,000 a month to you? You fucking racist. Zase na něj rasistu, aha. Teda na toho Araba vidíte co. This Lisa needs some serious body work or it's worth $5,000 a month. Jak to začátku myslel. Michael se s ničím nesere, s nikým a prostě takhle když ho skope hned, když ho nikdo nasere, tak on třetí posavu to nemá, každopádně jo dobrý, nedal jsem to po 7 minut 46, ale tak, bohužel každopádně, my teďkon tady máme dvě hlavní mise. První je za Michaela. Ta druhá je tady za Frankieho. Ale já bych ty hlavní mise udělal až příště. Až někdy příště. A já bych se teď zkouknul tady na Strangers and Freaks za Michaela. Vezmeme tady nějaký auto. Tady jsou audienku třeba, teď jste pěkná, co? Ký vezmem. A jdeme se kouknout na další, respektive druhou a poslední misi v tomhle videu. A ty vole, sluníčko skurvený, já tam nic nevidím. Každopádně. Hele. Cípni. Hej, nevidím ani. Dobrý. Přesně tak, druhý je tohle. A já bych to vrátil teda tý ženský, to nebylo zde vůbec v plánu, ale tak. Uděláme dobrý skutek, ne? Ty vole, jsou aspoň káry pořádný, tak. Vstoupujeme z musejný auto, když tak. Bloody. I think this is yours. You're my hero. I can't thank you enough. Tak jo. Ej, stůj, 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 stůj. Jo, Amanda. Tak. Uhni. Tak, my teď pojedeme teda na ten otazník, na ten Strangers and Freaks a tím to asi ukončíme. Protože už ti nic dalšího nenapadá, co bych teď mohl udělat. Tak jedem. A v dalším videu se kouknem teda asi na misi u Michaela a až přes příštím jakoby díle se kouknem na misi u Franklina. Tak vypadá, protože hrajeme za Michaela, máme novou hlavní postavu, což je tady Michael. Tak, ať mu aspoň věnou trochu pozornosti, tak. Message for me, get off your fat ass. See, this exercise stuff's about as relaxing for you as it is for my wife. No, I don't want to sleep with you, and no, I don't care that I'm 39 and single, that doesn't worry me a bit. Easy.
Yes, I'm okay. Just fuck you. All of you. I'm on a run. You seem a little upset. I could still run you into the fucking ground. Okay. Hey, I played high school football, all right, sweetheart? All state, QB. Whatever. Just don't have a coronary. Let's go! Dobré, takže se zaběháme. Tak to bylo to, jo. A Michael Bray byl ve školním fotbale, samozřejmě americkém fotbale nejspíš. Ne. Nemůže být první, ani náhodou. Sorry. You should really think about behavioral medication. Ty vole, Michael. Ne. Nemůže být první. Nemůže. Nemůže to vyhrát. Pojď. Yes. Not too shabby, huh? You can have that one on me. I never got out of second gear. I already did it 10K today. Yeah, whatever gets you through it. Oh, my chest. Fuck me. Screw you. You're lucky I'm capering for a try. Whew. Dobré. Tak jsme se nakonec zaběhali, vyhrál jsem, takže mysl je splněná. A já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud to můžete dát like, můžete dát odběr. Bude se nějaký starší videa z této série, konkrétně na dvě. A se uvidíme zase příště, kde se koukneme na Michaelovo život. Jo, mějte se a čau.